Včera to hlásili v rádiu a dneska jsem to slyšel aj u nás v Konzumě, tož to musí být pravda. O 1. srpnovým víkendu se na letišťu Pobeskydského aviatického klubu v Místku na Bahně zejdu modeláři z celé republiky a určitě jako vždycky též aj z okolních přilehlých států na jubilejní 25. ročník setkání obřích modelů letadel ve Frýdku Místku. Tak pozbíráme děcka, ty svoje, aj ty od susedů a nezapomeneme tež na svoje robky. A 2. a 3. srpňa valíme každopádně tam. V sobotu a i v nedělu se lítá vždycky od 9:30. Uvidíme jednoplošníky, dvojplošníky a určitě aj trojplošníky. A tež aj turbinami poháňané stroje, co lítají aj 300 km za hodinu. Tež vrtulníky a další zajímavé letající stroje. A prý aj jakási letecká bitva bude. Jedna velká a dramatická, druhá menší, ale o to srandovnější. Všecko doplněné aj pyrotechnikou. Pro děcka budou soutěže s házadlami, v losovačce zakupených vstupenek můžete vyhrát aj seznamovací let v klubovém letadle nebo aj jiné ceny z leteckou tematiku. Tož 2. a 3. srpňa přijďte tež, všetci, dáme si po gulášu či po pivě, bo aj to tam bude.